Díky moc krát. Díky moc za přízeň a podporu. Já bych chtěl zároveň pozvat sem na pódium mýho slovenského bratra. Já jsem se narodil v Československu. Já stále mám... Stále to mám v sobě, že tohle je můj bratr prostě. A kdybychom k vám chtěli zaspívat skladbu, protože se mě spolu dneska takový vstřícný rozhovor a nám říkal, nebo Ondrej mě říkal, že bychom se měli v lecčems i možná poučit. A já si myslím, že určitě, že tam se alespoň něco pozitivním směrem hýbe. Zde tady se třepíme, děláme si jednotlivý balí, skupinky, partičky, skupinky takový, který jak vzniknou, tak i zaniknou a hejbe se to úplně, víte kam. Já bych chtěl právě jenom říct, že skladbu, kterou nyní chceme společně vám tady dát, je skladba, kterou jsme si ještě spolu ani nikdy neskoušeli. Je to naše taková prvotina, ačkoliv jsme chtěli to naskoušet, chtěli jsme to zkusit ještě dřív, nepodařilo se nám sejít se dřív než zde až na tom pódiu. Takže já doufám tedy, že odpustíte případné nějaké nuance, které se můžou stát. Jak říkám, je to naše premiéra. Proto jsme chtěli, aby tahle skladba, která je pro mě docela i stěžení, byla v obou jazycích. Tedy, víte sami, že tak jako naše, tak i slovenská hranice pomalu ale jistě ztrácí význam. A já prostě nechci, aby se tohle stalo. Skladba Hranice! Zasnou Ukrajinu, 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 zasnou
Slovensko! My musíme držať spolu! Kamaráti, vy čo ste tu, doma! Vy všetci v Českej republike, jednu vec vám chcem povedať. Buďte radi a vážte si, že máte Tomáša Ortela! Je to veľká vec! Ahoj!